Pařmeni, vítám vás u mého dalšího videa, tak to bude druhý díl Sandrina Recelar a dneska si to dáme na hard a příště se vrhneme, rovnou můžeme pak na Celar 2 a až dodělám dvojku, vrhneme se na trojku. V komentářích jsem načet, ať natočím druhý díl, tak tady to má. Tady to máte. Ale jako mám trošičku větší senzitivu, než jsem chtěl. Snížíme. Tak. Tak, půjdeme sem. Tady nic. Tady bude klíč. Tupátu, že jenom. To je ten první celár, to je prostě, už vím, kde co je prostě. Ale na hard to moc nehraju. Takže si můžu něco změnit. Ale to je stejný. Vidíte její oči? Kouká se jak Michael Jackson. Bu. Ty vole. Máme jednu knížku a už je po nás. Už je po nás žena Slendermana. Aspoň podle mě to je jeho žena. Teď se asi budete ptát, protože jsem šel u strany. U strany jsem šel proto, protože by mě sundala na zem. A klíček. Máme klíček. A rychle doprava. Dneska ještě natočím video specialu. Tak. To, co bylo. To, co bylo, tak tady si to nepamatuju. Jestli to je na easy, tak jako budíš koště. Vlastně už nic není. Po minulém updateu strop je stále stejný. A začít jednou vyskočit a už se prašíš do hlavy. No, teď. Jestli na konci neuvidíme klíč, tak jako to je tak chluba taky slepá. Není tam klíč. A tady bude přímo za náma! Není. Tak jdeme dál. To, co bylo, já jsem tam nic neviděl. Já tam nic neviděl! Mrcho, vypadni do prdele. Tím už nekoukal, ne? Dvakrát na stejném místě asi, já nevím, kde byla předtím. Ale když už máme jeden klíč, tak se podíváme rovnou tady doprava. A tam byly dveře. A po každý na easy tam nebyla knížka. Takže teď vymrdáme klíč a opět. Tady není knížka. Tak poslední dveře, které jdu doleva, do další dveře. A tady vidím knížku. 38. A klíč? Není. Celá dvojku, jakoby, jako druhou místnost jsem ještě nehrál, takže jako to se těším. Musíme teď vyhrát, aby jsem měl 7000 bodů. Těch bodičků. Hlavně pomalu. Tak. Teď jsem menší lak a nevím proč. Znáte, jak tím natáčím. A tady nebudeme to... Jasný klíček. Chybí nám klíček. Co to bylo? Co na nás přímo... Se spolnal do nás. Já se tomu si natáčím. Zamlouvám. Ano, natáčím, dobrý. Nekoukejte na čas.
momentálně jsem teď měl rychle čas, mám než půjdu půl, takže máme čas ještě 15 minut. Ještě, jo, to jsem chtěl říct, dneska vyjde ještě video special, takže můžeme special založit klan a tam bude přímo takové moje jméno, to bude Bařmeni a klan bude otevřený od 0 trofejí, takže čekám, jestli se k ním připíká. Klan vytvoříme až na videjky, já doufám, že mám aspoň 40 tisíc na založení klanu. Takže jako, tady nic, takže jdeme sem. Tak aspoň těch 10 tisíc bychom mohli mít na to na založení. A jako, ale klíč. Tady bude této, takže tady by měly být dvě knížky, ale netuším. Vidět trik, boom. No, to tam budeme. Vidím dvě knížky. Takže ještě dvě. A můžeme odtud vypadnout. Já to mezi tím, až půjdu, tak já si zapnu data a dám to na YouTube přes data. To už mě nějak nezabije. To byl dveř napravo, vidíte. Ale jestli jako to nebude klíč, tak jako tak jsme spadili. Protože jako už pak nevím žádný klíč. Si myslím. Já si tak myslím, že to je prostě udělaný tak, aby tam ty klíče vycházely akorát tady doleva. Teď mám jak má tu voňavku, takže bych pustila pěkný subutáně lek. Jako ne, že by to šlo vydělat, ale tak mi to zločilo. Ale no, koukám, potřebujeme poslední knížka, jestli nebude tady klíč, tak lidi, upřímně jsme v prdeli, protože nemáme klíč a nemáme se jak dostat pryč. A jak chytrý to jsem. Takže předpokládám, že poslední klíč bude tamhle vlevo. Až tady ne, až tady. A poslední čka zde. Se dáme ten klíč. Nesmíme umřít. Nesmíme umřít, pojďte, nesmíme umřít. I když to znám, jako mám sluchátka, který mi hrajou naplno, tak jako ono se nezdá, ale to se furt. Když si přidělal sluchátka na bluetoothko, tak zkusím příští video z této natočit s bluetoothkem, nebo vlastně nějaký zkušení se natočíme, jestli to bude zvuk nebo ne. A jdeme do exitu. Pa. Tak. Našel jsem všechny knížky chybějící. Tak, kolik máme těch pointů? Ano, musí tady být reklama. V každý hře je reklama, takže to nevíte, jo. Dead Tide. Já nechci žádný Dead Tide. Nechceme to stáhnout. 24, chybí nám tisícovka. Zkoukneme video. Těch 30 sekund nás nezabije. Oh. Krása, teď žlutý, teď máš na fialový. Ne, tak řekneme disco kouly. Červenou. Zelenou. Disco kouly. Víte, jak to já umím. Bombu! Tato hra nedává smysl.
No. Lidi, jak můžu, tak dám křížek. A, dobrý. Lidi, máme na to 9000. Víte, co to znamená? Že máme celá dva. Takže máte se dneska co těšit. Dneska vyjdou 3 videa. To mám vynahradit na celý týden a o víkendu natočím další. Takže každopádně já se s váma loučím. Jestli se vám video líbilo, zanechte like, odběr či komentář. A já se s váma loučím. Tak čusák!